Are you ready? Cut off. Wait! Pěkně vstávej, vstávej. A zůstaneme nahoře, jo? Dílo, hejdej se a zůstaneme nahoře. Ready? Pojď! Ale musíš víc bouchat. Pojď. Hezký, hezký, bojuj, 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 nezůstávej. Stop! Don't move! Don't move! Bouchaj chytře, jo? Musíš teďka zatlačit, nebo to prohraješ na body. On tě nebude chtít ukončit, vůbec se do tebe nesere, vole. Jenom si tě boduje, jenom si tě boduje v pozici. Jo? Musíš teďka zabrat, vole. Seď všechno na jednu kartu, buď toho ukončíš, nebo prohraješ na body. To první kolo jsi prohrál. Jo? A snaž se s ním zůstat nahoře, ale povol se v těch nohách, vole. A rozhejbej si ho. On jenom čeká na to, co uděláš, jenom tě kontruje. Jo? Zbytečně, máte naházenýho, máte nabodovanýho, takže teďka to zkusíme otočit, vole. Když seš dole, tak víc pracuj těma nohama, víc pracuj těma bokama, okay? A furt tam, i když seš ve spod, tak ho bomby, on ti furt dává rány. To se mu všechno počítá, dále, jo? Tak pojď. Ready? Ready? Second down! Pojď! Пошел, скорбу, сорочки.
Na rýmky 0 a 3, aby byli jedinice odpočinu po kej výrily. Musíš dělat. První kolo bude připravený. Mario, Gatovice, vysávají kategorii 65, 85, Sají, Norma Kaniela. Zostředu. Hele, frajer červal chytřejc, no. Zdravstvím